Čest lidi, já se jmenuji Michal a jdeme na další hodnocení kanálu. První kanál, který tady mám připravený, se jmenuje Mergonik. Mergonik, tak. Profilový obrázek je super a tady to nechápu trošku, to, co to je za tebou, ta lepka a tady to černé. No, je dobré, že to máš sladěné barevně dobře, ale teď asi to nevypadá až moc dětsky. Jako, nevím, no. Časem si to udělej trošku lepší, ale může být jako, hlavně se mi líbí ten profilový obrázek, jo, ten je top, videa. No, na hledovky zatím nic moc, ale jako časem to poladíš. Co bych tady vytkl, tady ta hledovka se mi vůbec nelíbí, jo, nějaká zbraň, tady shotgun challenge, omega, oh, vůbec nevím, o co půjde, jo. Jestli budeš střílet, nebo v nějaké hře, nebo co, já vůbec nevím. Většinu nahledovek vůbec z nich nepozdám, teda co bude v tom videu, jo. Ale většinou to je asi Minecraft, jak to tady vidím. Tak pojďme na poslední. Divný Enderman a druhé po schodě. Takže na tady mám Mergon a já vás vítám u dalšího videa. Dnes to bude další video. Moc rychle si začal mluvit, jo, trošku si počkej a potom začni. A nemusíš tak rychle mluvit. Minecraftu. Moc brzo a moc rychle, takhle. No a já to nejdem dělej obkecávat a můžeme se vrhnout na video. Intra, jak už víš, že si sleduješ tuhle moji sérii hodnotící, tak se mi moc nelíbí, no. Takže, ako jste si všimli, tak toto jsem pridal. Zvlášť takové intra s tou hudbou, takovou diskotekovou. Vlastně na diskotekách se nehraje, tak já nevím, no. Takovou to... Rezačku kameňa, pridal jsem tuto uďareň. Medzi tým jsem si vyrobil taviacu pec a opraviť a odčarovať. No, prostě opravovať náradí. A potom jsem si vyrobil toto, železný armor z toho železa, které jsem naťažil a potom prostě dal jsem to na toto. A ještě mi tu liezli medvede, tak jsem musel urobiť toto tu, väčšie. A už jsem začal stavať to druhé poschodie, ale to nejdem, no prostě to jsem si nechcel dostávať. Jakou máš dobrý mikrofon? Možná často opakuješ stejné slova, ale to se zlepší tím, když budeš natáčet častěji, jo. Já si myslím, že si tak nějak až do pohody a už potom nebudeš tak opakovat. Tak pojďme na další video. Klasické umístění jako v každé hře na video. Musím. OK, takže nazdar mám Mergon a já vás vítám u dalšího videa. Dnes to bude prostě další hra z PUBG, akurát... Jsou to mobilní hry, což jakože není nevýhoda, je to výhoda, akorát, že to třeba musíš uvést, že proč hraješ ty mobilní hry a takhle. Trošku bych se dozvěděl víc, co je zatím, jo, proč nehraješ počítačové hry, proč zrovna mobilní a přesně jaké hry hraješ, z těch náhledovek to přesně nejde vidět, jo, nepoznám to, jo. Tady jsem viděl zase intro a už jedeš, jo, jako dobře jedeš. Mohl bys to víc uvést a bys mohl říct, proč to video a proč tu hru jsi vybral a takhle a víc to přiblížit tomu fanouškovi, který je třeba poprvé na kanále, jo. Bych chtěl. Tak dáme si ještě jedno video. Prostě z těch nahledovek nepoznám, kterou hru hrá to bude, jo, kterou hru hraješ. Jsem se stal kapitánem lodě, tým jsem dotáhl k... Takže zdar, vítáte kapitán Mergon a dnes ti ukážem moje schopnosti na vojnových loďách. Jako napiš mi do komentu, jestli ti fakt líbí ten intro, jo, takové. To mě fakt zajímalo, protože mě se to fakt jako nelíbí. OK, takže právě hra v japonské lodi. Za ktorá sa mi najviac darí, takže dúfam, že to vyjde a vyhráme. Je to trojková japonská loď Kawachi.
Takže doufám, že vyhráme. Toto je můj tým, máme tu Chikumu, Tenru, Estelu, Vakate, Novika. A první typci jsou... Opravdě, jak já nehraju třeba na mobilu žádné hry, tak vůbec nevím, co to je za to, za hra, jo. Já se nějak nevyznám, takže bych se musel podívat tady. A tady to taky není napsané. Takže říkat třeba, jakou hru hraješ, nebo to tam někde napsat, abych měl přehled, jo? Je to fakt nepřehledné, to mě fakt štve na tom tvém kanále. A jakože snažíš se úplně z mobilu vytáhnout podle mě maximum, jako. Jo, to si z mobilu vytáhl, tak to je úplně super, no. Tady je napsané PUBG, ale u některých to nemáš, jo? Tak. A hodnocení tohoto kanálu bych dal, jako je to takový začátek, jo? Vidět někde, že se snažíš, tady máš trojku třeba, ale dvojku, jedničku tu nemáš. Že se snažíš nějakým, tady máš jenom jedničky, no nevím, no. Snažíš se nějakým stylem jít, ale nejde ti to moc, no. Zatím. Musíš si prostě říct, teď začnu hrát jednu hru a budu mít sérii třeba 10 dílů za sebou a budu mít náhledovku podobnou, jo. A každý pozná už náhledovky, že to je tahle hra. Jo. Potom budu mít druhou hru a každý pozná z náhledovky, že je to tahle hra. Jo. A hodnocení je, hodnocení ti dávám 2 z 10. Druhý kanál, který tady dneska mám, se jmenuje Matouš.cz. Matouš.cz, tady nemá banner, což je škoda. Fakt jako škoda, lepší si udělat nějaký jednoduchý banner, třeba tam napsat Matouš.cz pěkně, barevně. A stačí, že jo. A tady jsem profilový obrázek, no. Je to taky jednoduchý, ale to M-ko, mi to nevadí prostě, může být, proč ne, pohoda. Tak tady už je víc videí, ale tyž ty náhledové obrázky, tady máš jasně napsané Brawl Stars, což je super, že to je tak barevně udělané, to se mi líbí. Že tady poznám už Brawl Stars serii u těch posledních videí, už poznám, co je to za hra, jo, tady taky. U těch ostatních her to je tady nějak schované, tady takhle by to nemělo být, jo. A tady to je taky malým, tady taky je to malým. No, tak dáme si to poslední video. Už mám dva a mám tu rovnou dohromady teda. Teď jsem dostal a mám 22 truhel, 2 big boxy a boa, takže... Intro máš moc nahlas a ty jsi moc potichu, jo. To ti musím říct. Je, vyzvednu si rovnou toho boa a už se nám to točí... Bo. Takže už mám všechny... Du recorder nemusím, jo? A ten mikrofon je fakt nekvalitní, no. Jako postavit za odměny, to je poslední. A teď už budu dostávat jakože za sezónu nějaký ty tokeny, takže OK. Tak rovnou si ho vemu a třeba mi teď z těch tutorial něco, no, třeba padne nějaký to vylepšení na OK, tak... Mně připadá, že o něčem mluvíš a jakože děje se tam na tom ve té hře úplně něco jiného, no. Takže to mě netěší. Je to takové, nevím, no. A pustíme si video 3 měsíce na YouTube. Nechtěl jsi to nahrát radši ty, fakt takové videa nemám rád, jo. Tohle, jako jo, je to poděkování. Mám to rád, když se děkuje takhle, jo. Tváří v tvář. Tváří v kameru. Tak, vánoční speciál si ještě dáme. Dárek dávám to, že ve videích budu mluvit, takže doufám, že se vám ty videa budou víc líbit.
A vy mi za to, prosím, vy napište do komentářů, co chcete, abych víc, abych jako hodně natáčel, jestli PUBG, Shakea, jestli mám dělat nějaký reakce, nebo co chcete. No, jako jo, dobrý dárek asi mluvit do toho, ale já nevím. To musí být kvalitní mikrofon, když chceš mluvit, jo? Čili postupně se to samozřejmě naučíš, ale chce to zkvalitnit ten mikrofon. Jestli chceš mluvit, tak už to musí mít úroveň, no, bohužel. Je to tak, musíš poprosit rodiče o nějaký mikrofon. V dnešní době to není až tak drahá, jakože ta akvizice. Dalo by se říct. Nebo prostě drahý mikrofony nejsou až tak, se mi zdá. A dá se prostě pořídit levnější mikrofon, který dobře nahrává, jenom si to prostě najít na internetu a takhle. Třeba já navrhuju ke 100 odběratelů, že by si se mohl takhle dát dárek a zlepšovat tu tvorbu. Je jasný, že je to tak nastavené prostě, že v dnešní době ta kvalita zvuku a obrazu je fakt větší, než byla kdysi, i když všichni na to nadávají, ale je tam větší ta kvalita na YouTube. Tak musíš bohužel se přizpůsobit, aby si měl ještě více slednutí a ještě více by si své fanoušky potěšil tím, podle mě. A časem přijde i kamera a takhle a budeš těšit lidi. Zatím ti musím dát... Zatím ti musím dát 1 z 10, jo. Není to úplně to, co bych od YouTube očekával zatím a od tebe. Ještě to jde prostě, ještě by to šlo jinde posunout. Dobrá, teď dáme ještě 3. kanál, protože jsem takový nějaký hladový po hodnocení kanálu, tak si dáme Gizmo Company. Gizmo Company, jednoduchý banner, jo. Nejsem si říkal, že je to dobré, není to dobré, ale jako jo, líbí se mi to, v pohodě. Gizmo Company, profil obrázek tež fajn, teď jsem zvědavý na... Náhledovky. Náhledovky jsou, nejsou moc dobré, no, bohužel. Náhledovky jsou strašné, ve strašném stavu. Tak pojďme, pozor, omluva a nával informací. Ahoj hafici a točičty, hned pro začátek dlužím velkou omluvu za to, že nebylo tak dlouho předlouho video. Ale vše se teď tak se sbíralo, takže jsem dělala na větší projektu, o kterém se ještě zmíním, a také jsem pak byla skoro pořád v ču... To je hrozné. Až kamera, tak mikrofon, všechno prostě nedává smysl, jo. Toto si radši pustím bez zvuku a radši si udělám screenshot toho pejska, když se na něho chci podívat, protože to bylo fakt hrozné. Ajajaj. Pojďme na vlog. Ahojoj moji malí i velcí milovníci, zdravím vás u nového poněkud rozstřeseného videa. Jako já vím, že mazlíci dneska frčí, jo, ale ta úprava na začátku a ten rozstřesený obraz není úplně to, co bych očekával. A hlavně ten zvuk je taky nekvalitní, je tam nějaká taková ozvěna nebo něco. Ze názvu jste mohli poznat, že je to vlog. Holy shit, be- Nelíbí se mi to, nelíbí se mi to. Pojďme dále. A jestli to je fakt jako kanál toho pejska, tak proč se to jmenuje Gizmo Company a proč se to jmenuje Orina, ten kanál. A není tady jenom, jako jo, pejsek tu je, ale proč se to jmenuje Orina. To je fakt o tom pejskovi. Tak pojďme si osud, jo, osud.
Jsem začal takový strašně dlouhý a mě to už stačilo. To je nějaký film, kde hlavní roli má ten pejsek. No. Chce to hodně se zlepšit. Ty záběry jsou dostřesené. A strašně pomalé to, pomalu se dostáváš k příběhu, jo. A ty náhledovky jsou strašné. Zjednodušit, všechno zjednoduš. Jo. Sám se zkus podívat na ty videa a říct si, jo, to je dobré. A nebo ukázat to předem, než to dáš na YouTube někomu, jo, to má kvalitu, o tom se lidi zasmějou. A nebo to je nějaké zdlouhavé, kámo, nedávaj to tam, by řekli třeba tvoji kamarádi nebo něco. Jo, musíš mít tu sebereflexi a vědět, co je ještě v pohodě a co už prostě není v pohodě, jo. Možná proto máš tak málo zhlédnutí, musíš si fakt na tom dát záležet na tom příběhu. To není jen tak natáčet psa a něco z toho prostě kloudného udělat nějaké video. Jo. Musí to být fakt vtip, musíš se zamyslet nad tím vtipem. To je jako kdyby si natáčel, já nevím, plíšáky, anebo nějaké, dobře, animované postavičky. Jo. Nikdo se ti nebude dívat na animované postavičky, když tam nebude ten příběh. Jo? A nebo ten vtip. Nikdo. Jo, na obrázek se ti nikdo nevydrží dívat dlouho. Prostě když to okoukají, tak dost. Lidi potřebují ten příběh, jo? OK. A nebo tu roztomilost u pejsku jako čiček. A u dalších zvířatek taky. Dobře, tak hodnocení bohužel musí být 1 z 10. Moc si mě nepotěšil. A tohle je vše, přátelé. Dneska to bylo slabší, příště to bude silnější, nebo možná taky slabší, uvidíme. Zatím se s vámi loučím a češť!